Pohárek dobrého vína, lidová muzika, spousta jídla a hlavně povídání si s přáteli. To vše bylo obsahem josefovského setkání seniorů. Připraví se tombola, připraví se občerstvení tady pro ty naše seniory a pro ty naše domácí hosty, což jsou vystupující mužský a ženský sbor. Potkávat se a povídat si je tou přidanou hodnotou daleko vyšší, než poslouchat nějaké vystoupení, nějaké kapely nebo něčeho takového. A prakticky tu zábavu si děláme sami pro sebe a všem se to líbí tady. Je to ve své podstatě takové to přátelské posezení u sklenky vína, u dobré pochutiny koláčku, nakonec i řízku a ty lidi se příjemně baví a potkávají se. Já jsem jedině rád, že to takto je. Co nám řeknete k té tombole? Tak ta tombola, dá-li se to nazývat tombolou, probíhá takovým způsobem, že ty děvčata důchodkyně za svůj peníz pořídí nějakou drobnou tombolu. My jako obec jim do té tomboly taktéž věnujeme nějaké ceny, méně hodnotné, tedy, protože víceméně spíš se jedná o takovou symbolickou tombolu, aby to bylo vlastně i zážitkem a taková soutěživost tom. Už je moja milá, už je moja milá, už je moja milá, Člověk se už teď málo schází, lavečky před domama zmizely, důchodci už tak moc nikam nechodí, takže jsme se tak namysleli, je to myslím 5 roků zpátky, že bychom mohli uspořádat nějaké takové setkání, tak jsem mluvila se starostou, starosta nám to přivítal, takže tak jsme začali před 5 rokama první setkání, jako bylo tady. Ze začátku, když jsme začínali, tak to bylo daleko větší, protože sem chodili i chlapi, jako naši, jo, ale no tak jako znáte chlapu, že radši jsou ve sklepách, takže se setkáváme tak aspoň tyto, jako co tady jsou. No většinou nejstarší jsou tady Kudrnoví a s paní Bělkovou, teda jako, což nás teda těší, že i když mají přes 80 roku, tak pořád mezi nás ten kaj chodí. Tohle je možná taková zvláštní otázka, nemusíte říkat jako konkrétně, ale o čem si třeba tady povídáte? No vůbec o životě, jako co, jaké doma třeba problémy, nebo tak co je nového, jak nám to tady řekl dneska i starosta jako před zahájením. Potom co je, říkám, co je v rodině, různé takové ty vztahy, co se dělalo, kam se půjde, co má kdo zasaděné, jestli se chystají na Vánoce, co se, prostě jako všeobecně. Primárně sice šlo o setkání seniorů, součástí však byly i členové mužského a ženského sboru, kteří si připravili pěvecké vystoupení. No tak my máme 2 sbory, protože jeden máme teda mužský, ten už je její dání nevím kolik, 30 roků nebo kolik tady existuje a ten ženský sbor, ten jsme víceméně založili před loni, když jsme tady měli setkání mužáckých sborů, tak jsme tam měli takové vystoupení první s děvčatama, no a od té doby zpíváme aspoň na hodech, ale teda letos na tom setkání důchodců. S těma klukama je to také zajímavější, protože jezdíme i ven, byli jsme třeba i v zahraničí, hlavně tady vystupujeme třeba při zarážání hory nebo při nějakých těchto vesnických akcích na hody, vždycky když v sobotu, tak jak je předhodové zpívání. Zúčastňujeme se každý rok setkání těch mužáckých sborů, třeba v Šltově, v Tvrdonicích letos. Chodíme velice rádi všetci na ty akce, protože vždycky je to přátelské. Co se týká tady těchto důchodců, tak je to moc pěkné, teda, že to začali děvčata pořádat. Kdo to má na starosti, tak jim teda za to moc děkuju, protože je to jedna z akcí, kdy se zejdeme v takovém malém počtu, že si všetci můžu se sebou povykládat, zaspíváme si, třeba loni tady aj promítali nějaké takové fotky, pořady, co se dílo třeba během roku. Je to moc pěkné, teda mně osobně se to moc loubí. Pocházím z Josefova, narodila jsem se přímo v Josefově a tak, co se děje v Josefově, to se mi vždycky líbí. Od jak živa, teda nemám nic proti nikému, žádné námitky, takže mám, se mě to líbí. Vystupovali tady vlastně 2 sbory, ženský a mužský, tak co na to říkáte, jak se vám to líbilo? No mně se to líbilo, můj manžel teda nějaký rok taky zpíval, vystupoval a teď už nějak prostě buď zlenivěl nebo, ale hlas má furt pěkný, takže furt zpívá, takže a že se děvčata přidali to, co je nám k dobru, protože vlastně jsou to pomalu naše děti, co teď zpívají, no a pomalu už naše, za chvíli začnou naše vnoučata, takže děvčata to zpestřili a moc se nám to líbilo teda.
Který ten sbor byl jako lepší, ten ženský nebo mužský? Já jsem myslela, že když zpívali dohromady oba dva, že byli jako by řekla super. Josefovské setkání má v obci očividně pozitivní ohlasy, ostatně jako jakákoliv jiná akce, konající se v Josefově.